Slangové výrazy v angličtině, které musíte znát. Druhá část. No cap znamená nekecám, nepřeháním. Ghost znamená zmizet, přestat odepisovat. Používá se typicky, když někdo přeruší kontakt, asi nejčastěji ve vztahu nebo v nějaké komunikaci. Cringe znamená, když je něco trapný, nepříjemný a popisujete tím věci, které celkově ve vás vzbuzují takovej trapný pocit nebo rozpaky. Ship znamená jako doslova fandit nějakému páru. Ono to pochází právě z toho slovíčka relationship a je to ve chvíli, kdy podporujete nějaký dva lidi, aby byli spolu například, když v reality show nebo nějaký herce, tak když je shipujete, tak to znamená, že prostě chcete, aby byli spolu, myslíte si, že by jim to slušelo. A salty znamená takový kyselý, naštvaný. My v češtině řekneme kyselý, v angličtině řeknou slaný a používá se to pro ty situace, když je někdo prostě naštvaný, podrážděný, typicky kvůli nějaké maličkosti. No a pokud chcete rozumět mluvě rodilých mluvčí, tak mě sledujte pro part 3.